Svá dokumentace, tady jsou nějaké základní rozměry. Tady je teda první kousky, které studenti vám následně odprezentují, jakým způsobem navrhovali. Tak dobrý den, já vás tady vítám. Chtěla bych vám představit svůj konferenční stolek Gaia, stolu a potom lamelové dílce z javorové dýhy pomocí kolíku a slepení. Jsme spolu s spolužiačkou Romanou Ondravou počas minulá poruchou ADHD. Potrebujú svoj priestor, kde môžu uniknúť. Pria samotného lehatka, pričom bolo pre nás zásad. Je to květina, která chtěla létat. Pořád to nebylo ono. Vyšší, možná širší, možná kdy. Doufám, že ho ještě tady i vy si vyslechnete, aby chudák tady